Nazdar bajkojáci, já vás zdravím z tohoto videa z Hradce Králové, kam jsem se dnes vydal podívat se na můj první silniční závod v životě, protože jak víte, tak na stránkách silniční kola moc nejsou, vlastně vůbec, a když tak hodně výjimečně. A dneska v Hradci Králové, jak tady můžete vidět za mnou, tak se jede velká cena Hradce Králové. Mají to dokonce nazvaný jako nějaká krávkárna, maraton či podobné. A je tady přímo v centru města uděláno asi 1200 metrů, téměř sprintu. A já jsem teda si vzal sebou tady kolo. No a než vlastně závod vypukne, tak si tady zkusím tu trať projet a očíhnout vlastně, o co tak jde. Když už tady jsem, abych taky věděl prostě, co vlastně mají závodníci, dalo by se říct, k obědu. Takže pojďme na to, nebudu zdržovat, let's go, protože čeká nás hustý ride. Dáme start kategorii, do které se přidají závodníci kategorie Elite. 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.
se dostává i kameraman, který samozřejmě vše sledují. No, sport, teoretická. Ty kráso. Jo, dobrá jízda, bracho. Ty vole. Odsprintovat si, vole. 2,5 kilometru. Paráda. A tak povedlo se něco. Teď už mě čeká jenom sladká odměna. Polibek od ženský a pivko. Takže čau.